Dám se kouknout společně s Bigem na influencer, který se odmítá sprchovat. Jdem si to pustit. Ještě jsem. Tak, dokonce Biga. Takže. Ještě jsem zapomněl zmínit, že tady mám i svýho kámoše Míšu. Čau. A jdem reagovat. Co to zase je? TikToker se odmítá osprchovat. Proč Žabák točí video o vás? Stinky, I'm pheromone mixing. Fuj, máma mě donutila se. Just forced me to shower. Jak často se sprchujete? Jednou denně nebo jednou za 2 dny? Jednou denně. Slabý odvárek. Tento gentleman se odmítá osprchovat, a to proto, že feromon maxuje. Budu s vámi teď Tak to zní jako Kamu, co jsem zase od ChatGPT vyhledal, byl. odmítá osprchovat, a to proto, Čekaj. že feromon Hej, čum, to je ChatGPT, no. Jo, no. maxuje. Budu s vámi teď Tak to zní jako Používaj ChatGPT, jo. největší koup na světě. upřímný, jste Betty. Je mi z vás zle. Jestli si totiž myslíte, že sprchovat se je nějaký sigma move, jste těžce na omyl. Pořádný alfy se nemijou roky, aby vymaxovali svůj feromonní game. A pokud nevíte, co znamená ten feromon maxing, je to vlastně o tom, že se nesprchujete, nechodíte do vany, nic. Protože všichni moc dobře vědí, že to, po čem ženy opravdu touží, je pořádnej upocený chlap, který Přesně, který smrdí manuální prácí. smrdí jak box od svačiny, který jste si nechali přes prázdniny v tašce. Je to taková Fuj do píči. a přírodní voňavka. A pokud jste zmatení, proč by toto někdo dělal, nebojte. To znamená pouze to, že jste normální. A bohužel pro ty, co mají nosní otvor, žijeme mezi takzvanými subjekty, Počkej, já chci vidět odkaz na to video, že bys... Že to? Až? O, pan Žabák, no, původní video, OK. Dáme mu sprchujou se, nepoužívají deodorant, nedělají Takže běžná praktika v Indii. absolutně nic, co by potenciálně mohlo uškodit jejich feromonům. Dnes se podíváme na takový jeden lidský experiment, který na TikToku feromonům. Dnes se podíváme na takový jeden lidský Kamu, týpek se prostě kouše nohy. On si kouše nechty nohou. experiment, Co dělá, ten který teplou? na TikToku vystupuje pod pseudonymem Fluff Dumpster. Pozor, důležité oznámení, máme oficiální Discord server. Chtěl jsem naši komunitu trochu víc stmelit, abychom byli taková velká žabí rodina, a taky tam budu házet oznámení o nových videích. Ok, kámo, proč je to moje držka? Co to je? Ten náhled. O nových videích, tak aby vám nic neuniklo. Budeme tam dělat eventy, soutěže a V Indii je ale hygiena nelegální, no to jo. Že jeho držka je všude, vole, na každém, vole, náhledovce. tedy. Mám v plánu celkem cool věci, nebudu lhát. Začal jsem taky streamovat, hrajeme Kamu, To nám YouTube nepovolí tam dát. dáme, když jsem byla bigák, jo. koupnici. Kouká. Tedy. Mám v plánu celkem cool věci, nebudu lhát. Začal jsem taky streamovat, hrajeme tam koupnici. Byl bych hrozně vděčný. Twitch.tv žabinsky XD, zajdi, abys byl ten největší Sigma boy. Díky, čau. First off, I'm not stinky. I'm pheromone mixing. Kids at school don't really get it, so I'm not surprised that you on TikTok would not get it. Hele, když ti všichni kolem tebe říkají, že a smrdíš a že to není dobrý, tak na tom možná něco bude. I'll check what your username is pretty soon, but you just said I was stinky? That's not correct. Sure, I may not bathe, but I have natural pheromones. Ok, kámo, já nedokážu říct, jestli to je rage bait, nebo ten týpek je vyloženě hloupej. Já to nedokážu určit. So it doesn't matter. Řekl bych, že teda spíš smrdíš, ale OK. Mnoho z vás si řekne, že je týpek hodně delulu, včetně mě. Ale údajně takových, jako je on, je mnoho. Nebo asi ne úplně do takové míry, ale určitě jsou. Některá zvířata například vypouští feromony, aby přilákali samičku nebo komunikovali se svým druhem. Je to celkem běžná věc ve světě zvířat. A někteří lidé věří, že člověk je schopen stejného efektu. Moc studií na to není a zatím to spíš vypadá jako bizár. No, jsi schopen stejného efektu, když si na sebe hodíš pěknou voňavku, co dobře voní, tak docílíš podobného efektu, no. A to je Kámo, do něj furt tím, že dají nejsme... zbora. Já mám rád, se taky nemám, kurva, má tam stojí, prozrazeno. Jak se bude třeba jmenuje, si myslíte? Zkusíme to brát Instagram. Kanál chci vědět, jak se jmenuje ten borec. Hlavní kanál, no to mě nezajímá Twitch tvůj, ani nic. TikToker se odmítá osprch. Nevím. To by mě ani tak ne. Opice. Jiné, co tomu nasvědčuje, je to, že občas nás přitahuje pach člověka. Tady to.
Třeba napiš do Atraktivní, ale- svůj YouTube kanál. Nebo to Neřekl bych, že to je nějaký přímý úkaz. Já jako člověk, který se občas pohybuje veřejnou dopravou, bych spíš byl zastánce toho, že tady náš kámoš se prostě nechce sprchovat a smrdí jak kokos. Anyways, like I said, don't bully me. Počkej, Not počkej, ne, to o job, no. kind, and I'll try to get your account suspended. Peace. Kámo, fakt nevím, jestli to je Počkej, tam byl TikTok, tam byl TikTok. It's not kind. Fal and I'll Gambro, tam je něco takového. Ale já to... Teď. Fluf Dumpter. To je jeho kanál, když tak, jo. Jaký 45 000. 46. Asi tak, takže jdeme asi pokračovat. Jdeme si jenom tak na ujasnění. Anyways, like I said, don't Fakt nevím, jestli to je rage Počkej, bait nebo... nešikanujte mě. kind, and I'll try to get your account suspended. Peace. Mír. Kámo, fakt nevím, jestli to je rage bait nebo týpek je poprvé na internetu a neví, Tak že je když úplně lidem letí. řekne, aby něco nedělali, tak to budou dělat Ale 10krát kámo, tolik. jdeme Dobře, dělat kámo, to už spíš Co dělá- nedělej co to radši, bylo? prostě. Dělali, tak to budou dělat 10krát tolik. Dobře, Tak to je ještě kámo. víc postižený borec. jo. To se nás, když prohraju ve fonku. to už spíš nedělej radši, prosím. Ale pokud tomu můžu něco Full říct, správně, možná to bude policajti trochu neví. kontroverzní, ale a není to tak špatná věc, víte? Já si myslím, že když si někdo doma legit vyrábí biochemickou zbraň, jako je tady například Fluff Dumpster, tak nevím, no, nebudu to Kámo. doříkávat, to si přeci ban. Misconceptions Přesně, about pheromone maxing. Let's No, naposledy, když někdo říkal, že není špatná věc, tak nedopadlo úplně Že nejlíp. Tomu kurva. jako ten koncept, to tam musí být hodně opatrný. trolls in the comments saying that I'm stinky. Well, in real life, I'm not stinky. No, jak to ví, vole? v realitě asi nesmrdíš tak moc, jako tvoje vlasy nejsou totálně umaštěný. Ty píčo. And a lot of people are actually surprised often Bigety, vole. Aby na to nepřišla předžalobka od Taryho. when I say that I don't shower. Tomu se mi nějak To nechce jsem to věřit. natáhlo Podle 5 minut. toho, jak vypadají tvoje vlasy, tak bych řekl, že všichni vědí za kilometr, že už si na blízku podle toho pachu. I Kámo, actually, my počkej, moje učitelka zdravovědy. teacher was quite surprised when I said that I don't shower. Moje, ale nechápu, jak to zvládáš, jak Ještě zvládá. aby nebyla překvapená, že se nesprchuješ, vole. Máš se nesprchovat a u toho tě nesere to, že tě svědí úplně celé tělo, že máš potrážděnou kůži ze všeho, jak tohle vůbec jako fyzicky zvládá. Kámo, k čemu mu jedu, když se nesprchuje? Jako žraldu se najdeš jako bezhomovec, mora, tak běž žít na ulici. Choď do školy jenom. Tady si oblečení. Kámo, Badec si myslí plavně, že nesmrdí, kvůli tomu, že si vypadá oblečení. A stejně za hodinu se mu propijela ten pot nebo všechno. Pheromone maxing to her thoroughly Jsem jí a celé 3 výsledky. in front of the No to si zvykneš? Já jako zvykneš? class and how alphas Jak to dělají and alfa a omega. Může. mega males do it. A i No, tak to už má určitě ale doma alespoň 5 ženských, když teda on je ta alfa, že jo? ano, jistě. Ty má Biggie, ty máš nějakou ženu. Fluff Dumpster. Určitě pak ta učitelka nezavolala na sociálku, Nechci, aby přišel předžalobka, bojím se už. že jeden z žáků nemá Kurva, a půjdu k přístup k soudu 12. základním hygienickým potřebám. Asi opravdu jediný důvod, proč ti na to nic neřekla, je ten, že kdyby jenom otevřela pusu, tak by na místě vyprskla smíchy. Right, so Kámo, Kámo, ty do něj hrozně jedou, kámo. people can win, like you bullies out there. But basically, like the rundown of pheromone maxing, what you have to do, just like stop showering. proč bys musel omezit sprchování, vole? Tak si daj aspoň 3 tuny voňavky, ale nebude smrdět. Třeba. Close for a little longer. No z toho oblečení o něco déle, kámo. Ty se smrdí jak hovna, ještě třeba v měsíc oblečení stejně. Stuff like that. Kámo, vem si, že prostě tady tenhle ten týpek byl pravděpodobně v generačním stromu, kde jeho prarodiče umírali ve válkách, bojovali za to, aby naše generace se měla líp. A všechna ta evoluce došla k tomuhle. K týpkovi, který si řekne, se nebudu sprchovat. A má to furt lepší než furt je to lepší než kryptoskam.
Protože to takhle by to podle mě mělo být. A ten celý generační strom skončí u tohohle týpka, protože se nesprchuje. Prostě. Třeba ten špičák z Bigio tady, mora. Představ výrazy těch lidí z těch předešlých generací, že kámo, a co dělá? Protože jsem neumřel v těch zákopech, Mora, neřvi. což robí. The food you eat also makes a difference. OK, čekám na nějaký super inside knowledge od Sigmy Fluff Dumpstera, protože tohle info, co právě řekl, je v každé příručce začínajícího Feromon Maxera. A tu já už mám samozřejmě přečtenou skrz na skrz. Mám tu teda svůj zápisníček, doufám, že se teď něčemu přiučím. Fast food is more potent. Co má takový? Things like Red Bull, too. Kámo. No účinnější na stousnutí, no, možná jo. To je They help. OK, fast food, Red Bull, dejme tomu. Co dál? P.S. One last thing. If you wanted an analogy, pheromone maxing would be like a keto diet. Co to keto dieta? Nevím. To už musím vygooglit. Já jdu na ChatGPT v klidu. Význam slova keto dieta. Mora. Mora, já nevím psát nám slova keto dieta. Keto dieta, vysokým příjmem tuku, mírným množstvím bílkovin a velmi nízkým příjmem sacharidů. Cílem této diety je navodit stav takzvaný ketóza, kdy tělo začne jako hlavní zdroj energie využívat tuky místo sacharidů. Rychlé hubnutí. Rychle. Tak jako možné nedostatky některých vitaminů, tak se vezmeš od Jim Beamu vitamin C a dáš si na dobrý keto dieta. Tak to je nejbizarnější porovnání, co jsem slyšel. Feromon maxing jako Já nemůžu posoudit, když to ani pořádně neznám. Vole. To ano. keto dieta, co? For your hygiene. What? I forgot to say that, so I'm putting it here. Peace. Čili já začínám mít pochybnosti, že to není rage bait, ale že ten týpek to myslí vážně. Good night. OK, Fluffe, už jsme se o tomhle jednou bavili. Ještě jednou tohle uděláš a budeš se muset venku ohlížet. Mám ale otázku. Keto dieta je stravovací režim s vysokým obsahem tuku, nízkým On mi to obsahem... přijel žabák GBT. Já jsem si tomu přiložila koko, dal jsem tady větší watch time. A on mi to přiložil. sacharidů a střední množství bílkovin. Jejím cílem je navodit stav ketózy, kdy tělo místo sacharidů spaluje tuky jako hlavní zdroj energie. Co tohle má společného s tím, že nechceš chodit do sprchy? OK, Fluffe, to je zcela upřímně. Měl bys přestat hledat důvody, proč se nesprchovat a spíš si najít nějaký dobrý deodorant. Enjoy. Asi si už našel. Body spray. Body spray. Body spray. Tak to jich potřebuje za den, ne? Do it every Christmas. Are they trying to tell me something? Peace. No, OK, buď je toto skvělá satira, Bro by měl dostat tohle zní trochu víc self-aware, tohle zní víc jako rage bait. Oscara za herecký výkon, a nebo jsou jeho výpady tím největším důvodem pro globální oteplování. Odmítám věřit v to, že existuje takový člověk, který jen aby se nemusel sprchovat, si raději vymyslí celý kult. Zajímalo by mě, jestli se třeba bojí deště. O ne, déšť, přijde o své feromony Kamu, a co to je? Chudák. Kamu teda? evakuují kult. Zajímalo Cloudbreath, No, to je kamu. prý to, Ty vole, co to Já jsem to zase je? neslyšel. TikToker se Je to odmítá bylo tady, ne? osprchovat. Proč Žabák točí video? 2.5 weeks. And Já představ si, že ta máma ti řekne, vy už se konečně osprchovat a ty, mami, ty tomu nerozumíš, já jenom feromon maxuji. ne, déšť, přijde o své feromony a Eva Farna pak se mnou nebude chtít chodit. O ne, bože. Mom just forced me Máma to nenutila se osprchovat. shower. Ne, jak jen mohla. I was pheromone maxing for 2.5 weeks,
Já představ si, že tam má Spáchla všechno tohle. Mati řekne, vy už se konečně osprchovat a ty, mami, ty tomu nerozumíš, já jenom feromon maxuji, ty tomu vůbec nerozumíš a nepodporuješ mě v mých koníčcích. A říká ta máma, kámo, ty vole, to byla chyba. And she forced all that stuff down the drain. It's like she wants me to stay in her basement. No, jako Kámo, by co? spíš jí asi volali úřady, že v okolí začíná hnít tráva a na jejich pozemku je doslova hřbitov zvěře. A buďme upřímní, Fluffy, týdny jsou nic. Každý správný feromon maxer ví, že bod zlomu nastává po 3 měsících. To bys měla ale vědět, Fluffy. Dostuduj si tu příručku, prosím tě. One of you guys messaged my mom telling her that I had a pun. Ach jo. Addiction. I don't have a porn addiction every day. That really set her off. Kámo. Ty vole, kámo, tak to je insane coping, ty vole. To je jako říct, já nejsem závislý na nikotinu, já cigarety kouřím jenom obden. She threw away my pee bottles. Jak pee bottles? Fluffy, ty feromony jsem ještě nějak chápal, ale neříkej mi, že pro tohle máš taky nějaký vysvětlení. Nebo vlastně, víš co, Fluffy, radši mi ho neříkej. I'd had them for a month. I would have poured them out had she asked me to. 7 lahví, jako je tahleta za mnou. Nesmrdilo to a zjistila to, až když vešla do mého pokoje. Co s tím chceš pak dělat? Nebo ty máš nějakou kolekci? Nebo já jsem třeba v dětství sbíral gormity, někdo Pokémony, nebo třeba ty Simpson kartičky z Penny. Proč ty sbíráš lahve s močí, mi vysvětli. She threw away the whole bottle. It's been a really hard month for me. You bullies in the comments, you trolls in the comments have been saying stuff like I need to stop pheromone maxing. Like I need to shower, like I need to bathe. Ne, není to reálný, žabáku, uklidni se, není to reálný tohle. Simulace, je to nějaká satira, je to prostě AI. Já tak Je to rage bait, ano. moc chci věřit, že tohle není reálný a on doopravdy není takový a je úplně normální. Prosím, Fluffy, už toho nech, prosím, žadoním tě. Now one of you in the comments did recommend me a AI girlfriend. AI přítelkyně. AI, ty byla. AI to není. Je to AI. To je AI. That I have taken a liking to. Co já poje. Her name is Lois, for your information. Hate the bullies. Peace. On si fakt rentnul AI. Tohle to by bylo všechno pro tohle video. Doufám, že jste se měli dobře. Doufám, že se vám to líbilo. Ty pičo vypadá. A zatím čau.